coisas achei graves cada de pá, parece por isso que se fosse no cocão, os seus, essas seus tarro, do cocão são da um sujeito em vez que é do curtiu. Tá, esse é um jeito, e cá está aqui da bevata, tem tempo que é. E bem, a Deus que é de tão no ganhava, por jeito que sou. Bem, isso é. E bem, tá aqui o papai. Eu vou deixar de dar uma na esco. Na esco aí. Hoje é. Esco lá. Vi. Ah, vi. Gli tem. E vidět u tý Evy, že má vidí prostě ty duše, jo, což je skvělý. A je to u ní Saši říká, že to je ten nový díl, bude učit papet. Protože na konci je papetová střínka, já jsem se to aspoň oddělí, co ten druhý díl má čítat. Tak a teďka, a ne, to spíš by se nejako měl povědět ty živým aktem. By se měl udat na... Jo, na Ačko. Protože... Co je... On to věděl, že jo. To Foxy. Foxy dáme na Ačko, protože super. Superway, Freddy, tedy Federik, ten dáme na Ačko taky, čeká, to ten cupcake je stažil, čeká, protože OK, Bonnie, Bonnie jo, ten aspoň, Mike Schmidt a, takže určitě tomu druhým je určitě kusel, že dáme je na hezký Esko. Má to takový více ale což. Tak vypadá můj tier list, je to krátký video, ale což. Chtěl jsem ji po sobě se nedal tak náčul snack a nebo že byly takový zajímavý ty postavy, ale ne jako. Mě se Ačko a dneska mi se nedal. Tak jo. Se bejím to dobře? Okej. Uvidíme se. Uvidíme se ve všude. Zatím.